Každý den je jako řeka. Přináší vlny štěstí i smutnější proudy. Záplavy smíchu a kapky starostí. Silné i běžné okamžiky připlouvají a odplouvají. Řeka vtéká do moře a den končí nocí. Nikdo už neví, co bylo u pramene, co se stalo ráno. Ale víme jistě, že každý den je jiný než ostatní. Rozdíl je v nás. Rozdíl je Olma.